Krásný den přeju. Dneska si budeme povídat o fytotoniku a energotonu, což jsou nápoje pro naše zdraví. Fytotonik to jsou extrakty z bylinek Dálného východu, aronie, arálie manžunské a eleuterokoku osnitého a šťávy z jedlých rostlin, tak jak je tady máme. Máme tady šípek, šťáva z šípku, máme tady aronii, černý jeřáb, pak je tam ještě červená jeřabina, kterou tady nemáme, vzhledem k ročnímu období se mi nepodařilo najít. Máme tady červené hrozny, máme tady jablíčko a vlastně extrakty šťávy máme všechny tady v tom sáčku. Energoton, fytotonik jsou nápoje, které celkově posilují imunitu, zlepšují naše zdraví, harmonizují všechny funkce organismu. Při dlouhodobém používání normalizují funkce v organismu. Máme dneska už zkušenosti, těch zkušeností je opravdu už dneska veliká řada za tu dobu, co máme fytotonik a energoton. Máme zkušenosti, že lidi, kteří do toho šli hodně poctivě, začali pít fytotonik, energoton, nechali si všechno předem změřit, nechali si udělat zkoušky, tak po dlouhodobějším použití energotonu, fytotoniku došli si k doktorovi a ukázalo se, že všechny ty výsledky se postupně zlepšují. Harmonizuje to taky vitamíny, minerály v organismu. Fytotonik, energoton chutná velmi dobře, rozdělá se ten sáček do deci, 2 deci čisté vody. Ta voda musí být neperlivá a 1 až 3 sáčky denně je dávka pro dospělého člověka. Fytotonik vyvinul pan profesor Sokolov, Sergej Jakovlevič Sokolov, a já jsem měla tu čest zúčastnit se jeho semináře, takže jsem dostala ty informace o tom produktu přímo ze zdroje. Pan profesor Sokolov je velice vitální starší pán a celý ten svůj vědecký život zasvětil výzkumu rostlinek a bylinek a vlastně výzkumu toho, jak ty bylinky, jak ty rostlinky působí v tom našem organismu. Pan profesor Sokolov je doktor medicíny, je to předseda Mezinárodní asociace přírodní medicíny a fytoterapie a taky dělal doktora pro ten ruský olympijský tým, takže vlastně pro něj, vlastně pro ten ruský olympijský tým byl původně vyvinutý energoton. Jaký je rozdíl mezi fytotonikem a energotonem? Jsou to všechno šťávy z těch jedlých rostlin a bylinek. Energoton je dělaný pro sportovce, takže je tak, abych tak jako řekla, jako nadupanější, je tam navíc hodně vysoký obsah železa, je tam hodně vysoký obsah vitamínu B. Dokonce mám často zkušenost, že kdo ochutná energoton, tak říká, že tam vyloženě to Bčko cítí. Někdo zase říká, já tam cítím takto železo, jak kdybych lízal železnou trubku. Je tam opravdu hodně železa, hodně Bček. Pak ještě jsem hodně čerpala zkušenosti jednak ze semináře pana profesora a jednak z CDčka, které natočil pan doktor Tomáš Hanák, což je pan doktor z Moravy, je to doktor farmacie a ten se vlastně seznámil s fytotonikem díky tomu, že následkem svého hodně vyčerpávajícího povolání, kdy prakticky pořád pracoval, dostal se do stavu naprostého vyčerpání, chronické únavy, byl tam syndrom vyhoření, byly tam zažívací potíže, netrávilo mu to. Tak se dostal do stavu, kdy jeho kamarádka mu nabídla fytotonik, on ho začal užívat, nebudu říkat užívat, protože je to potravina, začal ho pít každý den fytotonik a byl těmi výsledky tak ohromen, toho, jak to na něj působilo, byl tím tak ohromen, že se začal o ten fytotonik zajímat do hloubky. Začal se zajímat o to, co konkrétně v těch rostlinkách dělá, to, co to tam dělá, to, že ten fytotonik působí tak, jak působí, čím to je. A výsledkem toho jeho zkoumání je CDčko, které případně, pokud někdo chce hodně do hloubky vědět, jak ty rostlinky v tom fytotoniku působí, tak můžu CDčko půjčit nebo nějakým způsobem to uděláme, aby jsme ho dostali mezi vás a můžete si poslechnout blíž. Výsledek byl, že velice brzo cítil příval vitality, upravilo se mu trávení, přestala ho pálit žáha, začal chodit zase normálně na záchod a celkově to zdraví se nádherně upravilo. Toho nadchlo natolik, že se tím začal zabývat hodně do hloubky. Mám tam dneska celou řadu dalších zkušeností,
Mám tam hodně zkušenosti, kdy to rodiče berou třeba pro studenty, pro děti studenty. Má to velice dobrý vliv na koncentraci. Ty děti se výborně koncentrují ve škole, zlepšuje se učení, celkově jsou méně nemocný, čímž jsem vlastně si uvědomila, že jsem vám tady neřekla o klinických zkouškách, které byly dělané na Phytotonik v Rusku. Ty klinické zkoušky se dělají na 2 skupinách lidí. Jedna ta skupina jsou děti. Skupiny té studie se účastnilo 9600 dětí ve školách. Byly zapojené školy, které po celý rok dostávaly Phytotonik jako potravinu, jako doplněk stravy, a pak se to vlastně poměřovalo vůči školám, kde se to nepodávalo. Tam, kde se podával Phytotonik, se nejen zlepšilo se vlastně ta nemocnost, která klesla u těch dětí, kde brali Phytotonik, tak klesla na 34% oproti těm dětem, oproti těm školám, kde se Phytotonik nepodával. Takže celkově to ozdravění těch dětí, ale navíc děti měly lepší školní výsledky, líp se soustředili a dokonce se zlepšila i kázeň těch dětí. Takže celkově to na ty děti mělo harmonizující vliv. Další ta klinická studie se dělala u seniorů, tam byly výsledky ještě lepší. 70% těch seniorů z celkového počtu mělo značně ozdravný efekt na ten organismus, potvrzený značně ozdravný efekt. Řeknu namátkou pár zkušeností, i když těch zkušeností je opravdu hodně moc. Hodně se nám osvědčuje, kde jsou ekzémy, alergie, kde ty děti jsou často nemocné. Hodně se nám to osvědčuje u lidí právě u těch seniorů, kde se celkově zlepšuje zdravotní stav. Mám tam zkušenost jedné mojí kamarádky, její sestra měla velice vážný zdravotní stav, byla na tom hodně špatně, nemoc jater, byla v nemocnici, už vlastně ležela, byla nepohyblivá. Kamarádka jí začala dávat jak teda Phytotonik, tak i Vitatonik každý den, dojížděla za ní do nemocnice. Nejenže se začala brzy, zlepšila se vitalita, začala se zajímat o ten svět okolo sebe, ale i potvrdilo se to i na výsledcích, na jaterních testech, že ten zdravotní stav se tam zlepšuje. Dneska vlastně už ji propustili z nemocnice dávno, ale dneska žije úplně normální život a přestože ten její zdravotní stav vypadal hodně špatně, tak dneska je to v pořádku. Takže těch zkušeností bych tady mohla povídat hodně moc. Ideální je používat Phytotonik a Energoton celoročně. Doporučuje se hodně v tom jarním období, kdy je jarní únava, na podzim, kdy už zase ten organismus, už nás tady sužují chřipky. A vlastně je to pro nás takový doplněk v tom našem životním stylu, kde ten náš životní styl na rozdíl od těch našich předků vypadá úplně jinak. Naši předkové měli hodně pohybu, měli hodně bohatou stravu na vitamíny, hodně jedli to, co kde našli, bylinky, hodně jedli zeleninu. My dneska máme monotónní stravu, my dneska vesměs máme hodně zakyselující stravu, maso, moučníky, moučné výrobky, pečivo, sladkosti a té zeleniny je tam v té naší stravě málo a ta zakyselující strava působí potom i tím způsobem, že ten organismus má velkou náchylnost k těm civilizačním nemocem, drží se tam plísně, drží se tam toxíny a Phytotonik nám jednoduchým způsobem právě může pomoct tohleto, tenhle ten deficit vyvážit a dodat tam to, co je tam potřeba. A jak říkám, pan doktor to tak nakombinoval ty bylinky, pan profesor Sokolov, že tam funguje vzájemná synergie, ty bylinky se vzájemně podporují, ty účinky jedna druhou. Takže nám to může výborně pomoct. Jenom ještě k ceně Phytotoniku bych chtěla říct, že jeden sáček vás vyjde na 6,50, budete pít 1 až 3 sáčky denně, jak vám vyhovuje, ale můžete klidně víc, není možné se s tím předávkovat, je to potravina, takže když si dáte 5 sáčků, vůbec to nevadí. Pro vás, kdo využíváte výhody člena klubu spotřebitelů firmy Misiva, tak jeden sáček vychází dokonce na 5 korun. Pro děti do 12 let jeden sáček denně úplně stačí, pro menší děti třeba klidně i půl sáčku. Ty klinické studie se dělaly u dětí, myslím, mezi 6. a 15. rokem věku. Takže tolik k Phytotoniku, rozděláte do 2 deci vody a pochutnáváte si. Takže hodně zdraví s Phytotonikem a těším se na viděnou nějakého zase příštího videa.